Vítejte u dalšího krimi příběhu. Dnešní příběh je o nejstarší doživotně odsouzené ženě Miroslavě Kukačkové. Chamtivá žena, co chtěla hodně peněz, ale nakonec našla jen smrt za mřížemi. Všechno to začalo inzerátem: hledám pracovitou českou ženu za účelem sňatku. Podal si ho Otto Kukačka, již 90letý stařík, Čech, který emigroval do bavorského Aldersbachu a vydělal si tam podnikáním slušné peníze. Na inzerát odpověděla paní Miroslava, které bylo 65 let. Začali si dopisovat, pak jí Otto pozval do Bavorska. Ta odpověděl a poslal 100 marek. Miroslava se co nejlépe oblíkla a jela. Miroslava říká: to jsem ještě netušila, jak bude lakomej dědek jeden. Pak chtěl, abych se k němu hned nastěhovala. Začali jsme spolu bydlet a pak jsme se vzali. Jako svatební dar mi dal závěť, ve které mi všechno odkázal na úkor ostatních příbuzných. Svatba byla na podzim roku 1996, která následovala až po podpisu předmanželské smlouvy, takže by paní Miroslava po potenciálním rozvodu odešla z jeho vily tak, jak přišla, tedy s igelitkou. Po sňatku se k němu do vily ovšem nastěhovala i s 30letým synem Karlem z druhého manželství a jeho ženou Marcelou. Brzy se projevily zcela odlišné představy, které Otto a Miroslava od svazku očekávali. Ta počítal se zaopatřením. Miroslava se sladkým životem a hlavně s tím, že stařík zemře a ona bude mít tučné dědictví. Pošetilý Kukačka jí skutečně vše odkázal a pro jistotu vydědil své vzdálené příbuzné. Kukačková se synem nehodlali dlouho čekat. Už proto, že dle jejich názoru na nich Ota šetřil. 3 měsíce po svatbě se Otto stále těšil dobrému zdraví. Paní Miroslavu to rozčílilo tak, že se rozhodla ho odstranit. Rozvod nepřipadal v úvahu, to by odešla s děravou taškou stejně tak, jako se nastěhovala. To vše ošetřil manželskou smlouvou. V hlavě se jí tak zrodil plán, jak manžela zabije. A dost. Dědek mě dával jen 500 marek měsíčně, rozčilovala se Kukačková. A peněz měl jako šlupek. Kájovi koupil jen nové auto. Nic víc. Pár týdnů po svatbě pana Kukačku v jeho domě udeřili do hlavy a schodili ze schodů, načež všichni 3 naskákali do darovaného auta a ujeli do Čech. Spoléhali, že stařec zemře, vše bude uzavřeno jako nehoda a majetek bude jejich. Sousedům se ovšem nezdál jejich odjezd. Zavolali policii, pan Kukačka byl nalezen a zachráněn. Zní to neuvěřitelně, ale Kukačka přijal novou rodinu zase zpátky, nijak se ovšem netajil tím, že požádá o rozvod. Kukačková na to šla tentokrát jinak. Najala za necelých 40 000 v Chomutově 2 Romy, bratry Balogy, kteří přijeli v polorozpadlé Škodovce. 4. ledna 1997 ke Kukačkově vile, kde začali předstírat rekonstrukci schodiště. Kukačka toho dne snědl večeři ochucenou rohypnolem. Následně ho oba Romové uškrtili, tělo svázali a naložili do kufru jeho Mercedesu. Chtěli tělo odvést co možná nejdál, aby se už nikdy nenašlo. Imobilizér jim ovšem znemožnil nastartovat. Proto naivně fingovali přepadení, ve vile udělali nepořádek a na stěny garáže nakreslili hákové kříže. Odjeli Škodovkou s Kukačkovou. Po několika dnech zavolala Kukačkové německá policie, aby i se synem přijela do Aldersbachu, že vila je vykradená. Kukačková poslechla a i se synem byli zatčeni hned na hranicích. Až do smrti nemohla pochopit, že dostala doživotí. Dlouholeté tresty dostali i romští bratři, syn a švagrová. Miroslava, první doživotně odsouzená žena v Česku, zemřela na následky mrtvice 22. dubna 2008 ve vězení v Opavě. Bylo jí 80 let. Před smrtí se Miroslava Kukačková svěřila: já jsem měla na chlapi smůlu. Nikdy jsem nepotkala toho pravého. Vdávala jsem se 4krát. Vlastně ne, Kukačka byl 5. Poprvé mi bylo asi 18 a on se jmenoval Honza. 7 let trvalo naše manželství. To víte, měli jsme 2 auta, žili jsme si dobře. Ale asi jsem k němu nějak nepasovala nebo co, já vám ani nevím. Tak to byl Adolf, byl o 5 let starší. S ním mám svého jediného syna, Káju. Taky je pro mě vším. Další moji manželé byli mladší než já. 3. manžel to byl cucák, jmenoval se Václav. Ten byl o 12 roků mladší. 4. manžel se jmenoval Růžička a ten byl mladší o 26 let. Byl dokonce o rok mladší než můj syn. Už jsem se neměla vdávat, 4krát to stačilo. Jo, 5. manžel to už byl dědek.
Oto Kukačka byl o 18 let starší. Jsem odsouzená za zorganizování vraždy manžela, vraždili ti cikáni, já jsem je ani neznala a do životí dostanu já. To je nějaká spravedlnost. Tímto končí další krimi příběh o vrahovi, který vzal život. I v tomto případě si našla spravedlnost cestu, jen trošku pomaleji. No, kdo chce hodně, nemusí mít nic, vůbec nic. Co myslíte? Jsou vraždy pro peníze ty nejčastější? Pokud se vám příběh líbil, budu rád za like a odběr.